Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude na téma knižní veletrh v Ostravě. Takže včera jsem se zúčastnil knižního veletrhu. Přijelo tam hodně natáčejících, nebo asi ne hodně, tak jako třeba v Praze, ale určitě to bylo zajímavé. Byla tam Irenka, potkal jsem se například s Májou z kanálu Maja Strawberry a její mamkou. Potkal jsem Ferny, to jsem viděl poprvé, já sleduji její videa. Neříkám, že všechna videa, ale občas jsem si nějaké video pustil. Ona už sice moc nenatáčí, ale pokud natočí, tak já se podívám. A potom jsem potkal další ty lidi, kteří sice nenatáčí, ale třeba píšou na Instagram a tak dále. Takže mně se toto setkání líbilo, jsem plný dojmu. Samozřejmě se to nedá srovnat, dejme tomu, se světem knih, který je pořádán v květnu každý rok. Svět knih je jedna z největších akcí v České republice. Nicméně ten veletrh Ostravě nebyl špatný, mně se to líbilo. Nebylo tam tolik lidí, jako v Praze, a byly tam i nějaké přednášky. Já jsem se zúčastnil třeba přednášky, byl tam třeba Kovy. A zajímavá přednáška byla také, a na té přednášce byl Kuba z kanálu Books Calling, a přednáška byla na téma Instagram, YouTube a tak dále, jestli lze vydělávat peníze na těchto platformách a tak dále. Jak to je s recenzemi knih, jak to vidí Kuba a tak dále. Takže musím říct, že to bylo velmi zajímavé. Tato přednáška nebo beseda mohla být určitě další, protože to tak strašně rychle uteklo. Já, co on tam povídal, tak mi to připadalo upřímné. Je vidět, že on je takový cílevědomý, ví, co chce. Já bych si troufal říci i silná osobnost mého pohledu. A on tam měl také stánek, takže a tam představoval nějaké nové nakladatelství. Takže bylo to zajímavé. A tam jsem se třeba dozvěděl, že někteří natáčející, kteří natáčejí na YouTube, tak někteří třeba přicházejí i na Instagram, protože Instagram se stává, tak je to dobrá platforma, a bavili jsme se na té přednášce také o tom, kolik, nebo o těch, kteří mají větší počet uživatelů. Někdo má třeba, bylo tam, že mají 5 000, 7 000 a tak dále. Těchto uživatelů moc není. Lucie Zelinková, myslím, že tam padlo 71 000 a podobně. Takže někdy se stává, že někteří uživatelé, kteří natáčí knižní videa na YouTube kanálu, tak přecházejí na Instagram, protože to je pro ně zajímavější. Je to opravdu zajímavé. Já na Instagram, já mám samozřejmě také Instagram, ale já fotím jednoduché fotky, jenom přebalí většinou. Moje fotky nejsou nějak extra pevně pěkné. Já chci jenom ukázat, co třeba čtu, kterou knížku začínám číst, eventuálně kterou knížku jsem dočetl. Někdy to třeba trošku zhodnotím, i procentuálně, i nějaký krátký komentář. Takže a potkal jsem tam také jednu paní, ona byla zrovna na přednášce Kovyho a ona mě sleduje. Sleduje moje knižní videa i od Irenky, takže jsme se pozdravili, takže já vám tímto děkuji, že jste
diváčkou mého kanálu. Jsem rád, pokud vás třeba inspirují nějakou knížkou. Já čtu napříč různými žánry, některé třeba více, některé méně. Víte, že já mám rád třeba knížky z druhé světové války i tematiku holokaustu. Ne každý třeba čte rád tyto knihy, protože je tam plno hrůz, ale z druhé stránky jsou to knížky z valné většiny založeny na skutečných událostech, které se staly. Takže tyto knihy já čtu a potom napříč různými žánry. Občas nějakou sci-fi nebo nějaké společenské romány, občas i young adult a tak dále. Ale už zastávám ten názor, že pokud mě knížka nebaví, tak prostě číst nebudu. Stalo se, že jsem začal číst knížku tento týden, kterou napsal Tom Hanks. Je to knížka povídek. A teďkom nevím přesně ten název, musím si to najít. Mám to tady po ruce. A je to knížka Neobvyklý typ. Já jsem přečetl dvě povídky. Ta jedna ještě nebyla celkově se dala, ale ta druhá mě až tak moc nebavila. A načal jsem třetí povídku. A ta třetí povídka, už jsem to ukončil. A trochu jsem to knížkou listoval, takže si myslím, že by se to neslo na té stejné vlně. Samozřejmě, že nikomu se ta knížka může líbit. Někdo třeba dá vyšší hodnocení. Já zase nemůžu soudit komplexně, když jsem tu knížku kompletně nepřečetl. Takže já ani to do databáze knih psát nebudu, ani ji nebudu nijak hodnotit procentuálně. Ale Toma Hankse třeba sleduju v nějakých filmech, viděl jsem nějaké filmy, Forrest Gump, Zelená míle, Trosečník a další, ale bohužel to pro mě nebylo a nechtěl jsem tím ztrácet čas. Takže a na té databázi má hodnocení 69%, takže to by tak odpovídalo, co jsem přečetl, ty dvě povídky a kousek té třetí povídky. Takže podle mě by se to neslo v tom průměru. Takže děkuju divačce, která sleduje mé kanály, ne kanály, vidíte, jak já už mluvím. Teda sleduje můj kanál. Potkal jsem tam dívku, která byla na mém streamu, možná, že také sleduje má videa. Jmenovala se Jana a přijela z Prahy. Takže to měla docela daleko. Z Prahy přijela pouze ona. Takže abych nezapomněl. Takže my jsme potom samozřejmě pobyli na tom veletrhu, potom jsme odešli, navštívili jsme dům knih, který se nachází v Ostravě, dá se říct v centru. A bylo to tam fajn, on má 3 patra, byla tam dobrá kavárna, takže jsme si tam dali kávu. A já nevím, jestli to můžu říct, jestli Jirenka bude toto video sledovat. A dali jsme si tam tiramisu. Když jsem si chtěl objednat tento zákusek, tak jsem si nemohl vzpomenout na ten název. Ale Irence se strašně chutná, tak si potom nakonec dala 2. Já jenom jeden, ale káva tam byla fajn. I velké prostory na knížky a co bylo zajímavé bylo, že si tam, kdo navštíví toto knihkupectví, i může sednout. Je tam hodně místa na sezení, takže možná by se tímto mohla inspirovat i další knihkupectví. Protože mnohdy, když přijdete do knihkupectví, tak stojíte. Samozřejmě, že někde jsou kavárny, ale některá knihkupectví třeba kavárny nemají. A když tam člověk pobíde delší čas, tak by si rád třeba sednul nebo prolistoval to, tou knížkou a v tom domě knih to bylo umožněno na každém kroku. A my, když jsme tak rozmlouvali,
nás napadla myšlenka holek, že bychom mohli pořádat i nějaké knižní srazy v Ostravě. Protože já mám pocit, že ta Ostrava je tak dost opomíjena. Je tu ten knižní festival v Ostravě, ale přitom Ostrava nabízí hodně možností. A tak holky napadlo a potom jsme se toho všichni ujali, že by nebylo špatné pořádat i knižní srazy v Ostravě. Já mám Ostravu nejblíž, takže já jsem začal knižní srazy navštěvovat v roce 2007 a první knižní sraz byl Svět knih v roce 2017. Já jsem řekl 2007, 2017. 2017. Takže a samozřejmě natáčet jsem začal, se mi zdá, v létě v roce 2016. Takže jsem navštívil i srazy v Praze, navštívil jsem i sraz v Brně. Jednou jsem také byl na srazu v Olomouci a teďkom v Ostravě. Takže myslím si, že to je dobrá myšlenka, protože v Ostravě se nachází také lidé, kteří natáčejí nebo poblíž Ostravy, jako například Ferny, která byly v Ostravě, nebo potom, a teď si nespomínám na to jméno, která bydlí v Ostravě a vkládá příspěvky na Instagram. A já si mi řekl, že by také mohla natočit nějaké knižní video na YouTube. Mohla by to zkusit, myslím si, že by měla, jestli to tak mohu říct, ta dívka, že by dokázala oslovit diváky, protože myslím si, že její postřehy byly dobré, když povídala o těch knížkách. Takže pokud se tak rozhodne, tak já se určitě na nějaké video podívám. Samozřejmě já si všechna jména nepamatuji. Přišli tam potom další takový pár, který přijel z Českých Budějovic. Takže to je dálka, z Českých Budějovic do Ostravy je velká dálka, takže tam pobyli potom také, my jsme potom šli ještě do Nové Karolíny v Ostravě, tam se nacházejí dvě knihkupectví. A teďkom, jak se jmenují, Dobrovský a Luxor, takže oni tam nějakou dobu pobyli, takže a taky jsme se hodně zasmáli. Na tom srazu byl také Martin, který také natáčí, já vám pod moje video uvedu jeho odkaz. Takže Martin byl takový akční, takže bylo to zajímavé a potom to chci říci, že tam pobyli ta dívka a ten chlapec nějaký čas, já nevím, 2 hodiny a potom jeli zpátky domů do Českých Budějovic. Takže to opravdu na otočku je to hodně náročné. Já mám co dělat, když jedu do Prahy a kolikrát jsem měl také na otočku, ale je to zápřah. Nezdá se to, člověk si myslí, že jenom jede vlakem, ale je to taková únava. Takže kdo třeba jel takovou trasu, tak mi dá za pravdu, nebo třeba na různé lidi to může působit různě, každý to může vnímat jinak, ale podle mě to je už obrovská dálka do těch Českých Budějovic. Takže bylo to fajn, já jsem nenatáčel, já jsem udělal nějaké fotky přes mobil, takže nějaké jsem vložil na Instagram, Irenka tam natáčela, natáčel tam i Martin, takže oni možná vloží nějaká videa, nějaké dojmy také na YouTube, na své kanály. Ještě, abych nezapomněl, jsem už hlava děrava, děkuji. Samozřejmě, abych nezapomněl také na Martinu. A teďkom ten název kanálu, ona vkládá fotky na Instagram. Marťásková knihovnička, takže Martina. Kdo nezná tento Instagram, tento profil, tak se může podívat. Ona tam byla také, přijela také zdaleka.
A já děkuji za dárek, dala mi tyto záložky, takže mě ten dárek potěšil, magnetické záložky, takže záložky se vždycky hodí za každých okolností. Já jsem měl také nějaké pěkné a nemůžu některé najít a nevím, kde to mám. A přitom na tom dávám pozor a ještě bych se chtěl zmínit, že na tom veletrhu byl také regál, a v něm se vyskytovaly knihy, které vyřazovala Ostravská knihovna. Takže já jsem si tam vybral, kdo chtěl, tak si mohl vybrat knížky, které chtěl. Byly tam zajímavé tituly, byly tam knížky zachovalé. Některé knížky samozřejmě dobou času, když je ta knihovna vyřadila, byly třeba opotřebovány. Ale nicméně já jsem si tam vybral dvě knížky. Každá knížka měla zobrazeno takový štítek druhý život knih, takže lidé si mohli vybírat. A já si vzpomínám, že já jsem si tam prohlížel jednu kůrovku, já jsem si tu knížku vzal a měl jsem takový pocit, že jedna paní si ji chtěla taky prohlížet nebo vzít, tak jsem se jí ptal, jestli má o tuto knížku zájem. Já jsem si ji nakonec nevzal, ale říkala, že ne, že to je nostalgie, protože těchto knih vycházelo hodně. Jsou to oblíbené knížky, které se vyznačují, že na předních deskách mají tři černé pruhy a kdo to náhodou nezná. A ty desky jsou různě barevně zpracovány. Takže já tyto knížky mám také v oblibě, také jsem četl nějaké knížky z této série, myslím, že vyšlo 200. Ale ona říkala, že to je nostalgie, já jsem si tu knížku nakonec nevzal. Takže toto bylo určitě fajn, bylo tam taky stánek té knihovny, takže kdo byl třeba z Ostravy a nebyl zaregistrovaný, tak se mohl zaregistrovat, mohl se tam poptat na různé věci. Takže to si myslím, že byl dobrý nápad s tou knihovnou. Samozřejmě nacházelo se tam řada dalších nakladatelství, které tam prezentovali své knížky. A my, když jsme byli v Dobrovském, tak jsem si tam koupil jednu knížku, která se jmenuje Myšlink, kterou napsala nebo napsala Affinity Konar. Mě na tuto knížku upozornila Irenka. Já jsem o této knížce v minulosti slyšel, ale pak jsem na ní zapomněl, takže já jsem rád za tento tip. Podle anotace to vypadá moc dobře. Je to knížka, která se odehrává během druhé světové války. Opět naše hrdinky dvojčata prochází koncentračním táborem. Takže já jsem na tuto knížku zvědavý. Časem si tuto knížku určitě pročtu. Ona byla ve Slavě, takže myslím, že jich tam měli už jenom pár. Takže já jsem si koupil Irenka a Martina. Takže jsem rád za tip a jsem na tuto knížku zvědavý. Už se nemůžu dočkat, až se do ní začtu. Takže jsem plný dojmů, myslím, že i ostatní účastníci mají stejné pocity nebo prožitky, které jsem pocitoval já. Takže myslím si, že ta knižní setkání v té Ostravě budou. Takže určitě je to dobrý nápad, aby to bylo rozprostřeno po celé České republice, aby bylo i něco takového na Severní Moravě. Takže samozřejmě, kdo byl v Ostravě, ale samozřejmě můžou tam přijít i lidé. Já ještě samozřejmě nevím, kdy to bude. Možná to bude v dubnu, možná v květnu, záleží, jak to holky zorganizují. A nebo z přilehlých měst můžou přijet, můžou samozřejmě přijet i lidé, kteří byli dále. Může přijet kdokoliv, třeba i z Brna, nebo z jiných částí, nebo i z Čech, třeba i z Prahy. Můžou zavítat do Ostravy. Prostě můžou navštívit i Ostravu, pokud ní nebyli.
Nachází se tam řada zajímavých míst, takže takto. A ještě vzpomínám, co bych vám řekl, ještě jeden knižní nebo setka, knižní setkání nebo knižní veletrh se nachází v Havlíčkově Brodě také. Takže na tom jsem nebyl, to už bych měl daleko, takže takto. Bohužel, líto mi je, že se nemohla srazu zúčastnit Dena Goliášova, bohužel byla na dovolené, takže možná příští rok, pokud jí to vyjde, určitě by to bylo fajn. Doufám, že se srazu zúčastní také Ondra, kanál Knižní špajs. Buď tento rok, doufám, třeba protože to má nejblíž, anebo potom příští rok, záleží také na čase, na chuti a tak dále. Takže myslím si, že lidí by se našlo dost. Záleží, já jsem nikdy nechodil předtím na žádné knižní festivaly, na žádná knižní setkání, ale je to fajn zase někde vyrazit, zase někoho poznat, třeba získat nějaké tipy, získat zase nějaký nový rozhled a takto. Takže já si myslím, že jsem vyčerpal, co jsem chtěl. Určitě také zdravím Michala, který se bude, myslím si, dívat, protože on sleduje videa, nevím, jestli všechna videa sleduje, ale na těch streamech, na ty streamy moje chodí, teďko mi nebyl, asi neměl čas, ale jinak sleduje toto videa, takže takto. Já vám přeji pěknou neděli, užijte si ji, jak chcete, třeba s dobrou knížkou, nebo můžete vyrazit také do přírody, na procházku, projít se někde, můžete zajít na kávu, můžete se také projít třeba do lesa, anebo kdekoliv, kde budete chtít, co vám udělá radost, co vás nějak nabudí, nebo co vám dodá pozitivní energii. A takto. Takže v poslední, nebo v únoru jsem natočil hodně videí knižních, takže máte tam různé typy na knížky. Já samozřejmě časem také natočím něco, pokud přečtu, ale zase si dám nějaký klid a časem zase můžu něco natočit, případně natočit stream. Na tom posledním streamu moc lidí nebylo, ale nějaké dotazy padly na tom streamu, také chci pozdravit dívku, se kterou jsem si psal, já nezapomínám na tebe, omlouvám se, že už tvoje jméno neznám, na tvůj profil na databázi knih se podívám. Tato dívka má také ráda klasiku, takže já jsem na tom streamu četl knížky, četl jsem jí knížky, které jsem četl v minulosti ze seznamu, něco málo jsem jim řekl, takže možná se některými knížkami nechala inspirovat. Ona mě nalákala také na knihu Oliver Twist, kterou napsal Charles Dickens. Já upřímně jsem četl jenom vánoční koledu a jak jsem řekl na tom streamu, sám sobě se divím, proč jsem ještě nějaké další knížky od tohoto autora nečetl. Přitom ten autor popisuje nebo vkládá do toho mnohdy události, které prožil v minulosti, protože on neměl radostné dětství, Charles Dickens, žil v chudobě, myslím si, že leštil boty a to všechno, ty prožitky, vykreslil do těch svých románů. Já teda popřemýšlím buď Oliver Twist nebo nějakou další knížku a když půjdu do knihovny, tak a pokud bych četl nějakou klasiku, pokud bych se rozhodl v nejbližší době, tak bych zkusil něco od toho Charlesa Dickense. Takže
A já děkuji za tip na knížku. Takže pokud bude nějaký stream v budoucnu, já vám dám opětovně vědět. Spíše to zařadím na sobotu nebo neděli, na odpoledne. Ten obraz už nebyl moc dobrý v té tmě, protože musím svítit. Ale přes den, když se vysílá, tak ten obraz je výborný. S tím zvukem, tam jste někteří říkali, nebo jedenka, že byl takový šum, já vím o tom šumu, ale já bohužel s tím nic nedovedu, nevím, čím to může být. Kameru asi umístím na monitor, já mám nějaké bedny o vysokém výkonu, možná, že je to způsobeno tím, že jsou silné a narušuje to ten zvuk, já nevím, ale důležité je, že mě aspoň nějak slyšíte, určitě nějak slyšíte a vidíte. Takže já jsem za to vděčný. A zase někdy se pokusím něco natočit. Kdo mě sledují pravidelně, tak jim za to děkuji. Snad načerpáte nebo vás inspirují nějakou knížkou. Takže já končím, čas se nachyluje. Ahoj, čau.